Tchajvanská mediální společnost Next Media v neděli oznámila, že mezi jejími potenciálními kupci je i syn tchajvanského mediálního magnáta Tsai Ing-menga, který vlastní mediální skupinu Want Want China Times Group. Ta je největším mediálním uskupením na Tchajvanu i bez podílů v oblíbeném Apple Daily a dalších. Rodina Tsaiových má úzké vztahy s pevninskou Čínou. Kritikové tvrdí, že podléhá politickému kurzu Pekingu. Jakmile se mediální trh smrskne z vícero hráčů na jednoho jediného, znamená to, že demokracie na Tchajvanu je na ústupu. Demokratický aktivista Wang Dan, který se zúčastnil protestů v roce 1989, se obává, že mediální firmy kritické k čínské vládě teď přejdou do rukou pro režimního majitele. Dost mi dělá hlavu prodej Apple Daily, ale vidím, že moje obavy mnoho dalších lidí nezdílí. Chci zdůraznit, že tohle je další proniknutí komunistického režimu na Tchajvan. Pro Tchajvan není nebezpečí mezinárodní izolace, spíše neuvědomování si, že se sem režim dostává. Narůstající polemika přišla poté, co hongkongská Next Media Group oznámila, že prodá své aktivity na Tchajvanu. Ty zahrnují kritický Apple Daily, televizi a časopis Next a Sharp Daily. Nerad bych na Tchajvanu viděl snížení počtu zpravodajských zdrojů. Mohlo by to znamenat, že informace, které dostaneme, nebudou přesné. Pokud tam bude monopol, některé pravdy by se mohly utajit. Tchajvanský prezident Ma Ying-jeou od svého nástupu do úřadu v roce 2008 usiluje o bližší vztahy s pevninskou Čínou. Opoziční politici naopak varují, že tyto snahy poškozují tchajvanské zájmy a chtějí prošetřit, odkud Tsai získal peníze na nákup. K uzavření obchodu by mělo dojít do konce měsíce. Částka činí 600 milionů amerických dolarů.